OK, dneska se jdeme podívat na jeden z mých nejoblíbenějších urbexů. Za mě jsem kámoš už několik let zpátky. A je to továrna, která je tak napůl opuštěná. Něco je opuštěný, někde se ještě něco vyrábí a některé ty prostory jsou třeba tělocvičny, nějaký kanceláře možná a tak. Takže je super, že se tady pohybuje docela dost lidí. A tak. Takže začneme tím, že se mrkneme dovnitř a zjistíme, co se tady změnilo, protože jsem tady už strašně dlouho nebyl. Každopádně tohle je jeden z vchodů, kam se dá dostat. A já chci jít konkrétně sem, na tuhletu budovu a pak ještě na komín, který je směrem tam, teďka není vidět. Vypadá to good. Bágl si přehodím dopředu, ať mi nepřekáže. Let's go. Vypadá to v pohodě. Tak jo, první žebřík. Každopádně některé věci se tady změnily, protože třeba tohleto bylo vždycky takový bezdomovecký doupě, kde bylo spoustu takových opuštěných chaloupek a teď je to všechno zbořený a vypadá to na rekonstrukci. Tady jsme byli s kámošem dělat moje první graffiti v životě. Tady je kámošovo. A můj je ten rouk. A to není ten hlavní. A toto je kámošo. A tady je můj rouk s lepkama prostě. Nejvíc jsem si to užil. Továrna je celkem velká. Tamhle jsou vlastně vidět ty nový prostory, kde se normálně maká, kde jsou kancly a tak. A tamhle je ten komín, ne to růžový, to někdy jindy, už jsme to s kámošem taky zvládli. Ale dneska je ten hubený komín cílem. A dá se tam dostat různýma způsobama. Dá se sejít tady dolů, projít tuhle uličku klasicky a potom jít jakoby za těma střechama všema tam rovno. Další možnost je jít tady spodem a vylez přímo na tu budovu, na který je. Ale jak se tak dívám, tak tady přidali nový žebříky
nový funkční žebříky, které jsou takhle, vypadají, že jsou z obou stran. Takže to by možná mohlo fungovat. Akorát se nějak potřebuju dostat na tuto budovu. A žebřík vidím přímo tamhle, který jde ze spoda, takže to půjdu čeknout. No, přemýšlím, že to vezmu spodem, protože ta cesta přes všechny ty střechy bude brutálně zdlouhavá. Půjdu čeknout ten žebřík, jak je na tom. Přemýšlím, no. Jakože 100% první věc, kterou udělám, je, že batohem zajebu tady to, ať je to cokoliv. Ale... It's the way, asi. Tamhle někdo jde, ale to je nějaká mařka, tady dom. Teď jsem si našlápl ten asfalt, což je úplně skvělý. Protože teď na něj šáhnu. Ale nevadí, lezem. Pamatuju si, že tady je někde místo, kde chybí jedna ta díra. Respektive je tam díra, chybí jedna šprušla. A tady. Bude někdo za mnou, nebo nebude? Tak, někdo tam byl, ale očividně ho vůbec netrápím, což je fajné. Tak, mě přijde hrozně zvláštní chodit s tou kamerou na hlavě, protože to jsem jako dost nápadnej, ale jak říkám, tady je spoustu firem, spoustu lidí, kteří se navzájem neznají, takže jsou tady tak v areálu, ale já v podstatě můžu jít úplně kamkoliv. Každopádně, kdybych někoho potkal čelně, tak bych se na to asi vysral. Ještě nakouknu tady. Nikdo. Tak a rychle lezem, ať jsme pryč odsaď. Na střeše už je to v cajku, tam je to každému úplně jedno, ale v průběhu ty cesty to je takový na hovno. Tak. Celkem zajímavě vypadá i tahle budova. Tam jsme teda nikdy nebyli. A tady můžeme nakouknout dovnitř.
Nic moc zajímavého. Tam vyvážijou nějaký bordel víceméně. Ale něco tam hučelo, takže něco může jet. No a teď mě čeká, že vlastně musím přejít ten jeřáb horizontální, nebo jak se to jmenuje. Nevím, jestli je to jeřáb nebo jenom můstek spojovací. A tady je taková kolejnice, tak těžko říct, k čemu to je. Každopádně pak po něm potřebuju slízt o kousíček dolů. Vypadá to dobře. Všichni zmizeli. Ladná otočka. Tak. A teď boulder. My se potřebujeme dostat tady na ty střechy. Ale určitě to tady prochází úpravama, protože mně přijde, že třeba tady ta střecha je určitě nová, udělaná, ta spodní. Ty žebříky tam byly podložený takovejma gumama, což určitě taky nebyly. Takže biznis asi jede. Jo, tahle střecha je určitě znovu natřená a podobně. Tak, to je on. Přesně, souhlasím. Je tady spoustu stop po zemi. Tak, to je on.
OK. Let's go. Takže tak, superový výlez, krásný komínek. No a já jsem šel vlastně, tamhle jsme byli a potom přes tu střechu a tady. A tohle to bude někdy další video. Nejvíc super věc. Tak jo, ještě kouknem do komína. Tak a mažeme dolů. Hlavní objektiv je complete. Tak Kamile, jsi nemohl říct? Ups.
Se normálně maká. Je zájem. Tady jsou ty vymlácené budovy. Tak jo, jsme out. Skončili jsme vlastně tam, kde jsme začali. A teď jsem těsně minul nějaký 2 typky, takže načasování perfektní. Tak zase příště. Ují!